Dnešní utkání bych zhodnotil tak, že místa má to mělo i kvalitu. Z obou stran, že tam byly akce, které měly hlavu a patu. Padly i góly, mohlo padnout na obou stranách víc gólů. Myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě. Neřeknu, jak by to vypadalo, když bychom dostali gól z jejich ložený šance, když šel sám hráč na prázdno, vlastně na gólmana, kdyby to dal, mohlo to být jiný, ale 2-0 je 2-0, to se u nás počítá v tuhle době. Ale tak jako, jak tady říkal kolega přede mnou, tak jako to utkání bylo jako opravdu myslí kvalitní, tohle hraba nahoru dolů, ale bohužel fotbal je o gólech, že jo, když jsme nějaký šance měli, když jsme neproměnili, soupeř dal dva góly, jak vyhrál zaslouženě. My prostě máme takovou smůlu, že už jsme v takové situaci, že my už nedáme gól, ani kdyby byl na brankový čáře ten balon, takže jako čeká nás asi hodně práce, protože jinak takhle to je dost špatný, už jsme jako v takové situaci, která nám moc nepomáhá. Tak utkání bych zhodnotil pozitivně, jsme vyhráli 2-0, jenom škoda, že bylo víc gólů a když jsem dal gól, tak to jsem samozřejmě rád, no. Škoda, že jich nepadlo víc, byly šance a příště snad jich bude víc. Tak já myslím, že to utkání bylo přesně takový, jak jsme očekávali, hodně bojovný, jako fotbalovosti tam moc nebylo, ani jednomu týmu se nedaří. My jsme dali první branku, což nám hodně pomohlo, vlastně pak místo toho, aby oni vyrovnali ze své šance, tak jsme dali na 2-0 to z trestního kopu. V té brance, no tak občas to kopu, bylo to po půl roce, co se mi to takhle povedlo, tak je super, že v takovýmhle důležitým zápase, když šlo skoro o 6 bodů. Dnešní utkání se odehrávalo jako poslední zhruba 3-4 utkání, kde máme docela smůlu, v prvních minutách dostáváme góly. A pak na to následují nějaké šance, které máme během prvních poločasů. Druhý gól nás většinou už pohřbí, takže nedáváme góly a potřebujeme to trošku prolomit. No, takže já se budu asi opakovat, protože kolega Mandias, myslím, řekl všechno podstatné. My prostě nehrajeme špatně, máme šance, ale máme smůlu. Prostě chybí nám to štěstí. My máme 3, 4, 5 vyložených šancí v každém zápase a my ten gól nedáme. A naopak v první minutě uděláme nějaký kicks a hnedka prohráváme. A jsme prostě dole psychicky a musíme to nějakým způsobem zlomit. Opravdu si nemyslím, že bychom ani v jednom zápase byli vysloveně horší, spíš naopak, ale výsledky tomu neodpovídají. Takže musíme doufat a věřit, že to štěstí se otočí trošku v náš prospěch a že to v následujícím zápase zlomíme a pak už to bude lepší.